Generále, tvoje řady. Jmenuji se Lišaj. Mýval jsem vojsko, obří akumatizované vojsko. Stal jsem se šarlatovým Lišajem. Ale Beruška a Černý kocour stejně unikli z mého sevření. Měl jsem skvělý plán, ale je čas se posunout. Potřebuji čerstvý vítr do plachet, abych se zmocnil jejich mirákulí. Přečíslení. Hrubá síla. Tak se ta hra musí hrát. Sice je nedokázal udolat akumní rody, ale možná, že spavím mirákulem. Nech tě tvé zoufalství tímto proměněno v ochranu. Budu zcela nezastavitelný, pokud neodhalí mou skutečnou identitu. Ale o to jsem se postaral. Lišaj Adrianův táta? Musím se nejdřív proměnit, abych je svedl z cesty. Sběratele. Lišaj vás posedl akumu, ale nebojte, už je povšem. Dáš mi pár minut ze svého času? Měl jsem podezření. Ještě nemyslíte snad, že je Adrian Černý kocour? Skoč, Adriane, rychle! Jestli jsi Černý kocour, transformuj se, synku, prosím. No tak chlapče, pusť Berušku! Nebo to bylo jen tušení? Mé city vůči Adrianovi kalí můj úsudek. Připadá mi, že jsem udělal vše, co jsem mohl. Královna stylu měla být moje velejdílo, ale i když neuspěla... Adrian to nechápe. Jsem přísný, abych ho chránil. Já rozhoduji, co je pro syna nejlepší. I hned jděte. Po odchodu jeho matky je vším, co mám. Kdyby se mu něco stalo, nevím, co bych si počal. Tyto myšlenky mi brání v rozletu. Ano, a pak jsou tu ti Kvamiové. Ten objev změnil všechno. Noro! Co to je? To není Noro. To je Lišaj. To spíš já najdu vás, malí Kvamiové. A udělám z vás své otroky stejně jako z Nurua. Kéž bych je mohl dostat do své moci. Pak bych byl neporazitelný. Změna plánu, Nuru. Nezapomeňte se dívat na nejnovější dobrodružství Berušky a Černého kocoura. A v mezičase nám dejte do komentářů vědět, jak si myslíte, že to dopadne s Lišajem. Přihlaste se k odběru a nalaďte si Disney Channel.